a taky vyrazíme na Pardubické nádraží. Vrcholí totiž jeho oprava. Stavbaři dokončují nástupiště, podchody i novou lávku přes koridor. Výdaje na přestavbu jednoho z největších dopravních uzlů přesahují 7 miliard korun. Takhle vypadalo Pardubické nádraží před 60 lety a takhle vypadá dnes. Zatímco odbavovací hala s typickými mozaikami na stěnách je stále stejná, ostatní části železničního uzlu se doslova mění před očima. Úplně nejvýraznější změny je, že celý uzel vlastně prošel komplexní rekonstrukci, to znamená veškerý svršek, čili traťové hospodářství, tak i trakce, napájení. Na druhé místo bych dal kompletní rekonstrukci všech nástupišť a dobudování nástupiště pátého. Finální podobu získává taky nová lávka pro pěší. Ta v budoucnu propojí sídliště Dukla s přednádražím a autobusovým terminálem. Hotovo má být v květnu příštího roku. Opravou prošla i výšková budova. Dříve sloužila jako hotel. Teď z ní bude vzdělávací centrum pro železničáře. Budeme zde i do budoucna plánovat různé trenažéry, například pro školení zavádění ETCS. Nám opravdu scházejí na dráze stále specifické profese. A možnost je tady vzdělávat, to je klíčová podmínka pro to udržet dlouhodobě konkurenceschopnou českou železnici. Práce se teď přesunou do odbavovací haly. Staveniště bude Pardubické nádraží připomínat až do roku 2026. Vilém Branda, Česká televize, Pardubice. Chotyňské nádraží je mnohem menší a také méně významné. I tak by si ale podle místních zasloužilo opravu. Je totiž něco, čím je unikátní, a proto nedávno získalo také památkovou ochranu. A my vám teď tuhle místní zajímavost představíme se starostkou Chotyně Ivanou Morgensternovou. Dobrý den. Dobrý den. Paní starostko, bylo období a není to tak dávno, kdy nádraží hrozila demolice. Proč? Jak vidíte, nádraží už je několik let prázdné, nepoužívané svému účelu, a tím pádem teda se na něm vyřádili jednak zub času a jednak teda vandalové. Nesplňuje podmínky pro správu železnic, aby vlastně dál to takhle bylo použitelné. To znamená, není to zastávka. Vlaky tu staví nebo nestaví? Vlaky tu staví. Nádraží prakticky měli zbourat celý, nejdřív teda říkali, že jako jenom tu zděnou část, tahle ta dřevěná, že by zůstala, pak teda řekli, že vlastně by to takhle nešlo províc, takže by se zbouralo to celý a nahradilo by to jenom malá zastávka. Plány správy železnic zastavilo prohlášení nádraží za kulturní památku. Čím si tu památkovou ochranu zasloužilo? Zasloužilo si ji svou architekturu. Je to vlastně, nádraží se postavilo v roce 1912 a to už v té době tady v Chotyni byly lázně, železito siřičitaný, a ty vlastně byly tady na Varburku, takže tady už to bylo takový záchytný bod vlastně obce a bylo to jako taková dominanta obce, ten první pohled na vesnici. Říkala jste, nádraží je jednou z dominant obce. Měli byste pro něj využití? Tak byla na to udělaná studie, že by z toho byl dům pro skauti. Takže v tomhle tom směru ano, ale jinak přímo jakoby pro obec by jsme využití neměli, protože byty se z toho udělat nedají, takže by se to dalo využít pouze jakoby nějaký sklady nebo něco takového, a to teda nemáme využití. Snažíte se nádraží od správy železnic získat? Dřív jsme se snažili, je to už nějakých 25 roků, co vlastně obec stále žádala správu železnic, aby jsme to mohli odkoupit. To teda nešlo, neustále tvrdili, že vlastně je to blízko toho kolejiště, takže ta budova musí zůstat správě z železnic. A v dnešní době vlastně nám už poslali projektovou dokumentaci, aby jsme se k ní vyjádřili, že vlastně by budovu opravili. Práce by měly snad začít na jaře roku 2024, ale stejně to ještě není pořád jako jistý, takže uvidíme. A
A teď se vypravíme ještě na jedno nádraží, konkrétně do Prahy, na to Smíchovské. Dělníci tam totiž rozebrali lávku pro pěší. Nýtovaná konstrukce sloužila víc než století. Její zbourání je součástí celkové rekonstrukce tamního dopravního uzlu. Čtvrt na 12 v noci ze Smíchovského nádraží odjeli poslední vlaky a práce na lávce tak mohly naplno začít. Rozřezat na části a zachytit lanak jeřábu. Po 3 hodinách příprav snesli dělníci první část na zem. Není to náš dennodenní chleba, my se většinou věnujeme kolejím nebo výpravním budovám, takže určitě to pro nás, řekněme, nějaká kuriozitka. Teď muselo ustoupit developerskému projektu a přestavbě celého železničního uzlu. Nová lávka povede zhruba v těchto místech o asi 160 metrů dál a bezbariérově spojí výpravní halu a všechna smíchovská nástupiště. Její součástí bude také nový nadzemní autobusový terminál. 9. říjen, kdy dělníci začali na lávce pracovat, ale nebude poslední den, kdy se po ní lidé projdou. Národní technické muzeum ji převeze do své železniční expozice v Chomutově, kde propojí areál depozitáře s okolím. Tato je výjimečná kromě svého stáří ještě tím, že vlastně nejenže překlenuje nádraží, ale dokonce spojuje dvě pražské čtvrti, Radlice a Smíchov, což je poměrně unikátní věc. Přestavba této hlavní části nádraží začne příští rok a trvat bude až do roku 2027. Správu železnic vyjde na víc než 5 miliard korun. Karolína Nová, Česká televize.